Ale je tam někde přidělána ta zelená kurta. No čau, hele, teď nemůžu, já jsem tohle s autem, ale metra a půl do vodě, takže... Vytopený nejsem, ale tady pomáhám vole lidem, co jsou vytopení, vole, a teď zrovna s rangem, vole, mám tady, vole, v range dva posílačky vody a jsem vytopený. Tak jo. Zavolejme večír nebo tohle. Tak jo, letím, čau. Dobrý, čau. Tak masakr, to jsem ještě může takhle jít to řekněj. Jo? To naplní koní, však jako bude povsuť, tak budeme povsuť. Dokud nebude tady stát ten motor tady, tak to akorát nedobí. Cože? Ale fakt žádný rám nic. Ej, ty vole, tady to nějak kouří.